Now there's a video on YouTube. Někde na YouTube je video. It's really well done. Které je velice dobře udělané. But it's wrong. Ale je chybné. It's very popular, but it's wrong. Je velice populární, ale je chybné. It shows a man in a prison chained to the wall. Je tam člověk, který je ve vězení, který je připoután řetězy ke zdi. And the narrator talks about how this man is a criminal and deserves to die. A ten vypravěč mluví o tom, jak tenhle ten člověk si zaslouží zemřít, protože je hříšníkem. And you see a shadow approaching this man. A vidíte stín, jak se přibližuje k tomuto muži. And it's raising its arm like this. A ta jeho ruka, na tom stínu je vidět, že ta jeho ruka se napřahuje. And it's about ready to strike the man. A je připravená zasáhnout toho muže. But all of a sudden Christ comes. Ale z ničeho nic se tam ukáže Kristus. And he interposes, he gets between them. A Kristus si stoupne mezi toho, který seká, a mezi toho člověka, který je připoután. And he takes the whip. A je to on, který schytá tu ránu. So that the man might go free. Je to Ježíš, který dostal tu ránu proto, aby ten člověk mohl odejít. And according to the narrator, a podle toho, co ten vypravěč vypráví, the one coming with the whip, tak ten, který přicházel s tím bičem, is Satan. Je Satan. And Satan whips Christ on the cross. A je to Satan, který bičuje Ježíše na kříži. That's not true. Ale to není pravda. Oh, Satan was involved. Ano, Satan měl svůj podíl. It wasn't the devil coming after you. Ale nebyl to Satan, který po vás šel. It was God coming after you. Byl to Bůh, který po vás šel. It was God's justice coming after you. Byla to Boží spravedlnost, která po vás šla. For all the crimes you've committed against God. Kvůli všem vašim hříchům, kterými jste se provinili proti samotnému Hospodinu. And when Christ was on that tree, a když Kristus byl na tom dřevě kříže, there is a sense in which I believe all hell was set loose on him. Tak já rozumím tomu, že bychom mohli říct, že celé peklo se na něj vylilo určitým způsobem. But that's not what paid for your sins. Ale to není to, co zaplatilo za vaše hříchy. Not alone. In any way, it was the wrath of Almighty God. Ne, to, co bylo vylito na Krista, byl hněv a všemohoucího Boha. All of God's fierce wrath against you for your crimes was poured out on the head of His own Son. Veškerý Boží hněv, veškerá Boží zloba pro vaše hříchy byla vylita na jeho vlastního Syna. We can say it this way. My bychom to mohli říct následujícím způsobem. As Dr. R.C. Sproul has said often. Tak jak to častokrát říká Dr. R.C. Sproul. From whom did God save you? Od koho vás Bůh zachránil? God saved you from him. Bůh vás zachránil před sebou samým. God saved you from him. Bůh vás zachránil od něho samotného. He saved you for him. A zachránil vás pro jeho samotného. And he saved you all by himself. A zachránil vás naprosto sám. That's what redemption is about. To je, o čem je vykoupení.